Los Angeles, 11. července 2029. srpna roku 1997 skončil život 3 miliard lidí. Ti, co přežili nukleární výbuch, nazvali tuto válku den zúčtování. Čekala je však další noční můra. Válka proti strojům. Počítač, který stroje řídil, Skynet, poslal dva terminátory zpět do minulosti. Jejich úkolem bylo zničit vůdce lidských povstalců, Johna Connora, mého syna. První terminátor byl naprogramovaný, aby zabil mě v roce 84, než se John narodil. Plán nevyšel. A tak měl druhý zlikvidovat mého Johna, když byl ještě dítě. Ale povstalcům se podařilo vyslat osamělého bojovníka, aby Johna chránil. Bylo jen otázkou, který z těch dvou ho najde první. Terminátor 2. Den zúčtování.